Jakože, když už chceš nějakou moji oblíbenou, tak asi Extant New World. Hey, takový to can't wake up. We're standing together. Nebo šípu Irish Swag. Ne. Marty, asi ten Extant, no, New World je taková oblíbená, ale... Vypadá ti Vamp jako člověk, co by poslouchal Linkin Park? Hej jo, ten taky poslouchám. Oni mají všechny písničky. Já to věděl! Ty vypadáš jako přesně ten člověk, co poslouchá Linkin Park. Já ti mám přečtenýho jako knihu, chlapče. Linkin Park, kabáty, co ještě? Kabát, no, ten je dobrý, teďko už je venku zima, ten se ti bude hodit. Když máš víc, když nemáš jenom kabát, ale když máš kabáty, tak jako o to líp. A jako chřipka to není žádná sranda, viď Martošius? Tak jdeme na to, bando! Což máme dvě ty malé holčičky. Patří máš hnusný skin, Martošu, nebuď ani ošklivej. Má velký růvl. Martošu, fuck you! Martošu... Teď jsi podepsal svůj rozsudek smrti. Ježiši, nechoďte na ten point! A tam jdou? Co tam je? Tam poklad? Tam je úplně všechno! Tam snad všech šest je prostě uprostřed na bodě. No, už jenom pět, no. Hele, máme výhodu, musíme jít. Ty vole! Bastion! No tak, dokud tu výhodu máme, sakra. Sometimes I feel... Bastion už není. Zabil jsem jim Bastiona, pušujte. Nice. Jsem tam hodil suicide, prostě jsem moc... Mě zabil Turec, kurvenej, ty vole. Mě by si nevšimli. Já si toho nevážím. Že? Prostě špatný. To nevíš, že budu příští prezident Spojených států, mě musíš respektovat, chlapče. Kdo to vlastně vyhraje, doma největší prezidenty? Myslím, že to vyhraje Clintonová, uvidíme. Do hajzlu. Já bych doufal, že se něco stane, ale jako něco významného, že vyletí nějaká... No, no, jako, já když už tak pořádně, víš co, já jsem za toho... Já jsem jednoznačně za toho... Prdele! Mrazeči, kurva. Ta kačera Ronalda. Jo. Já jsem prostě za Trumpa, s tím bude aspoň prdel, vole, to co on bude dělat, no, jestli se stane prezidentem. Ameriku. Tak Zeman tady, no, u nás, vole. No. Horší. Oh. Vodost. Protože je to Američan. To mě líbí, jak vám dělá, jakože sleduje politiku. Nesleduju. A víš co, nemám ti to za zlý. Nemám ti to ani trochu za zlý. Myslím, že jako je to správná volba. Hele, měli bychom se sejít v šesti. Mohli bychom, no. Je takový krupáč a hezky tam naběhnout. To je, no. Zaplatíš ale cestu, jo? Jo. Což hodnej. Pro lásku cokoliv. Jo. Ty vole. Ale Tána musí umřít, Tána je problém, protože brzo bude mít ultimátku, hodí na Reinhardta a potom začnou pořádný potíže. Pojďme se jít a koordinovat nějak dohromady. Zabije ta Anna, já jsem chtěl zabít toho Bastiona. Proto říkám, že se pojďme sejít. Jak si sem tam vyběh, když za mnou byli čtyři hráči. Jak jsem tam sám a ti čtyři hráči už tam nebyli. Ale teďka sám nebudeš, pojď. Jdeš pomalej, Tome. To si myslíš, přítelíčku, to si jenom myslíš. Jako to vyzerá? Down. Je tam Bastion? Yep. Jo, je. Je tam, nebo to byla Torbjornova? To byla Torbjornova. Bastiona je výhoda, vole, že když dáš proti němu Ečko, tak než si všimne toho, že zabije sám sebe, tak se zabije. Reinhardt je down, ale Bastion tam má ultimátu. To si teoreticky ani nevšimne, protože on vystřelí a instantně chcipne, že jo? No právě, no. To je problém. No tak běžte, dokud tam není ten Reinhardt, lidi! To je problém, já utíkám pomalu, víš? Přesně teď si to stalo, no. Já mám kouzelné bodky. Co se stalo? Že jsem dal Ečko a Bastion zabil sám sebe. Jo, tak Genji je jeho největší counter, no. Dobrý, tak já tam hodím ultinu a zmrazí mě ta kurva. Ta kurva. Já tu malou svini nemám rád, nemě mi to zazlí. Tu malou svini! Já se to jmenuje May. Thrasher. No. Tracer ne, Tracer je waifu. Nesnažím tu malou čiňanku, nebo co to je.
Torbjorna? Pandu. No, a když ti prodá boty, tak jí poděkuješ, vole. Ježiši, my jsme rasisti, to je kurva špatný. Že? Ježiši, to bych je tolik! To by je všichni, jo. Ale seriózně! Jako bez žertu! Seriózně? No. Ten Reinhardt takovej suicide attack. Musíme hrát na Steama. Na Steama? Ne. A najdown, a najdown! Teď se někam dostáváme, bando! Topjord s ultinou. Pojďme, pojďme, pojďme! No ne, vole, co to tam vydal za chlač? Tapel ultina, ne ultina, musíme jít takrát! Tapel ultinátku, vole, a on mě, vole, prostě, vole, zabije, chápeš? Rip. No, rip jsem. Ne, to nedáváme. Mě neříkej ani ze srandy, sakra. Tam. Já jsem to tam úplně celý pročistil. Tam. Ne, oni jsou tady zase všichni, víš? Jak to? Já nevím, mě se neptej. Mám asi 800 vampí. Ježíš, to bylo nultinou, ne. On se schováš! To je Reinhardt, je proti, tomu, tak, proti mě taky veliký counter, vole. Jenom se skrč za to, jenom se skrč za ten blbej vozík! Ale ten já skandruju za tím vozíkem úplně všichni, víš? Ale to nemá, to je pod kontrolou vaky. Ani ne? Dobrý, zabije mě mrtvola, to bylo úžasný. Já zabiju to Bjorna za mnou a před mnou je Anna. A já ho prostě zabiju a ona stihne vystřelit a ještě mě hitnou, a mě to dorazilo, že jo? Ach jo, ten skin na tohoto Bjorna je pěkný, ten travnatý. Hráli ale dobře, no, na to, jak jsme to tam vyčistili, tak hezky toho stihli teda hnedka zabrat. Jo, Češi zhráli. Sladký. O, Martošiu! Zhráli. Sladký Češi zhráli. Ty jsi zapálil, jasné? Já jdu kuřit, fakt. Koho? Cigáro, bo. Nikoho. Uchyle mladý, jo. Proti nám bylo level 324, jo. To je zajímavá úvaha. Tomiku, dáme někdy portál? Neznám. Přidali náhodou do portálu teďka nějakou tu kravinu, že tam můžou už lidi vytvářet vlastní mapy nebo něco takového? Ano, mám tak před dvouma rokama. Talking about my one taps. Ty hry od toho Valve vycházejí tak pomalu, že asi to aj pomalu všímám. Volvo. Decent. Patr. Jdeme Marty. Jo. Roadhog je útok nebo defend klasa spíš? To je tank, to je obou strany. Je jasno, vezmu. Co si přitahovat? Funguje na obou, no. Videomakery. Chci si stáhnout videomakery ze střechy. Ježíš, to Viku, ten skin je tak úžasný. Jo. Marty, my jsme jako bratři! Ty máš toho piráta. ale úplně přesně taky ti dva malý bráchové, co mají úplně odlišný vkus, ale jeden pirát, jeden motorka. To je nějaký špatný sitcom. Jako malej na hlavu a musíš hádat který. To je nějaký špatný sitcom. Jaký zip file? Jako jeden špatný. Where is my chopper? No to nejde dál na to. No. Mám ještě tak ze 2 ze 3 hry a pak půjdu. Mám pe, neumírej. Já musím. Ono to jde a to, že jo, upgradenou na druhý level. A víc ani prd, nevím k čemu. Hello! Jo! Potřeba scrap, to je dobrý. Jo. To pak rozhozoval armor. No vlastně armor, zapomínáme, já nehraju tady toho mrňouta. Reinhardt je mrtvej. Nice. To jsi mu dal IKáčko nebo co? Jo, já jsem si ho přitáhnul prostě hned na začátku portu, že jo. Zareál si taky. Možná teda. Winston to jde po tebou, naskry. Jop, naštěstí nešel ke mně. Mám pocit, že nám jde dozad, pánové. Už řekni ze spodu, po té ulici, po té ulici, no, po těch schodech.
Jo no, malinko jsem to nerozdechal. Reinhardt stojí se štítem a nechá se vole dobrovolně rozbíjet. Já ho tady... Já zabil tu, jak se jmenuje ta velká ruská holka. Jsem je trošku rozbil u Spaulu, no. Heavy. Ale to jako pokud do toho Reinhardta se budou soustředit tak dva lidi, tak jako hnedka bude dole. Já jdu pozbírat skrep, držte mě někdo. Marty, běž mě opravit těžku. Možná nemůžu ani, ne? Jsi se rád do tvý věže, protože já nemám ji označenou, jak když tu tvoji věžku. Já mlátím do tvojí, tak nevím, jestli to něco dělá. Mám junkrata. Nice. Zebra bot? Já nevím, kde jsou dobrý spoty na tu blbou věžku. No. Ty vole. No, to je ono, teď se někam dostáváme. To mi pozbírej skrep. Pozbírej skrep a rozhaš ho. Artošu, mě rozkouskoval na 5 půlek ten Genji. Já jsem myslel, že krauču. A ne, nekrauču. Já jsem jenom prostě tak malej. Jo. To byly moje první dojmy, když jsem ho začal hrát, no. A nakonec se cítil, že to je úplně úžasná klasa. Když kraučuješ, tak to jako kdyby... Když kraučujeme vonku. Kraučujeme vonku. Zeria na sajtu. Pauze sajtu, můj sajt, odleď! Hej, to píš. Por, vampí! Easy. Je to Zeria někdy na střeše, nikam se mu odhodil. Sraná opica! Nahoře je Reaper. Jo, sraná opica. Já je potkal, no. Zabij prosím oba. Pojďte si pro mě. Já tam doběhnu za chvíli. Stavím věžku, bacha, Reinhardt je ze spodu, Reinhardt. Na sajtu. Kurva, zase to rozbili, vole. Smrdi, chuligáni hovačtí. Protošu nebreč, to bude dobrý. I don't cry. Musíš házet víc fleše. To je jenom armor, no. Jo, okay. Jo! Michelinka! Rozbil tě tou Michelinkou? Jo, ale jenom tu věžku. To je zmetek. A Michelin tě rozbil, no. Za smutný. Ty ze střechy zahraja. Hážu. Je to tady na zemi. Já jsem zahraju zabil hákem, nechtěl bych. Je to nějaký achievement? Děkuju za bitným hákem. Za váma Reaper. No, myslím, že tam je určitý ten achievement, a to když určitý množství lidí zabiješ určitým hákem. Určitý množství lidí určitým hákem. Jakým? Jak si pospím chvilku? Musíš tam, chlapče. Moment, dávám si šlofíka. To je cesta za objevením smyslu života. To je svině, vole, fakt, ale už. Ale jako, ale ta turbová pistolka není špatná, lidi. Proč, jsi mají dalšího Reinhardta? Nemají dva? Ne, oni se sečili. Tam pije tady armor, pojď si. Kde? Jo. Přímo za tobou, chlapče! No, neviděl. Já koukám. Jo, tady je Martyho věžka, já jsem ji hledal. To je taková mrčná postava ten Genji, ho prostě neviděl, kam skákal. Ahoře, ahoře. Diva. Prdele, jau nechyt. Myslím, že ze spod půjde Zarya. Tak ne. Kdy můžu stavit, vole, těch věcí? Reaper nám jde na střechu zase. Já ho zhodím druhá dolů. Druhá je moje, Marty! Já ho zhodím dolů, hned. Moment. Tamhle je Reaper ze střechy. Díval za rohem, Marty, bacha. Za váma je někde Reaper na střeše, nebo někde v té místnosti, tamhle. Napravo na těch schodech je Reaper. To je taky široký pojem docela. To prdela. No, a teď mě zabil ten Reaper, že jo, samozřejmě, klasika. Soustředím se na něj celou dobu, až se na něj nesoustředím, tak mě zabije. Já jsem vlezl divě přímo pod ultimátku. Přímo pod ultimátku jsem vlezl. Divě? Aha. Stane, no. Vydržte, potáhám to. Easy clutch. Nice, to docela šlo, lidi. Or death. 11-2, pohoda skóre. My Marty, my jsme roztomili, ale. Ten plákor, Tome, ty vole. No, to je jak ty v reálu. Jo, to je teďka z konce, no. Z jakého konce? Koukej na to, Reinha! Jak se toho usundal, než mě sundal věžku. A tady jsem dostal achievement.
Easy, no. Dejte to paci mu, paci je medic. Nemám ho rád, dal jsem to tobě. S pacím hraju Diablo, neumí ho. Paci je dobrý. Až bude dobrý v Diablo, tak mu ho dám. Bartošu, já mám lootbox. Víš, co to znamená? 3 bílý, 1 modrá, všechno spray, ikonky a voicelinery. 4 bílý, 4 bílý, všechno ikonky. Jestli nás to hodí do menu, tak otevřu.